Nem tu queres facto campo. Não dá, não sei se vai no outro assim. Vamos lá, aqui, lá, tá no botão da coisa por cima. Eu ainda estou nerado na pala, eu tenho uma reta graça fleco. Depois que tá com o slot. Tá aí, não. Scus, ma io non ho dato l'età, spero che tu ti... Vediamo un attimo. No, vertaj, alla di tanto sciuro. Olha, nem sou seu cara a ir abrir, sem ter abrido. Ale vy už jí energie, jo. Když jenom vrtám a stojím na místě, tak jsou to 3%. Když lítáš? Takže to byl... Já zkusím. To jsem neskoušel. Když jsem... Dozadu, když poletím dopředu a bokem a mám zaplý vrtáky, tak 20%. Takže... Takže střední by stačil bývat. Aha. Ten malý, nebo malý by stačili. Proč asi mám lag, protože ty vrtáky se točí sami. Proč asi určitě. Stojíš a poletuješ na místě? Vrtáky už se zastavil. Teď se točí, stojí. Že málem zabil. Asi dobrý, ono to teda lítá asi teda všude, koukám. Ale ta díra je pěkná za tu chvilku. A vydrž chvilku ještě, stojí na místě. Tisíc kamene v jedný vrtačce. A 2000 v druhý, no tak to jde? Že? Že to jde, že máš 4000 kamene z toho. Aby tam nahulil ještě ty druhý vrtáky. Můžem. Jakoby aby byly čtyři a zkusíme to někde na nějakém matroši. Letím domů, budu tam na tebe Jo. čekat. Má to docela letí rychle, jo. Ale máš ocelový pláty. Počkej, já Ano. přistanu na tý, vaší, No, zkus obrněný. přistát na tom obrněném, no, ale to jsou jenom ty krajní. No vlastně já to zkusím dát co nejvíc na kraj. Pozor na tu loď vedle, ideálně ještě. No, můžeš. Dá. Co teda? Chceš tam přidělat? Hele, počítač, motor, Vrtačku. velká ocelová trubice. Malá ocelová trubice. Takže počítač. Motor. Motor. Velká ocelová trubice 8x. Malá ocelová trubice taky. Konstrukční součástky. Bych snad měl mít. A musíme to dávat. Si budeme muset odříznout tu nakloněnou, ne? No, tu jednu skloněnou a dát tam rovnou. Teď už by to tam mělo jít, ne? Musíš tam dát zkusený, jakoby, podle mě teda.
Nebo kosený. Tu bude o Normálně. jedna dál, ale než to dole, ne? Na. Jině to bude. Nevím proč, ale nejde mi to tam dát. Ukládám, takže možná musíš počkat chvilku. Dobrý. Ty kávo. Tady chybí akorát ty konstrukční a tady je to všechno. Systém podpory života je nízký. No, nemáme tam lékárnu, nebo tu nemocnici. To nevadí, ne? On by se ti to měl doplňovat v tom kokpitu, si myslím. Jo, doplně. Ne Bez životy teda, ale ty energie, jo. A bez tak z toho nebudeš vystupovat, jo, z toho toho. závodí. To Ti bys to teda mohl přejmenovat ten maják, až poletíš. bych mohl, no. Maják. Můžeme někde průvnout. Vydrž, já vyložím ty šutry, co si natěžil. Vypadá to zajímavě, no. To Pá kostka. můžeš letět. Zkus letět rovně nahoru, schválně, jestli se to bude ničit. Vypadá to dobrý. Zní se to no. No, trošku taky. Ty co to s tím udělají ty velký motory, no. No. Poletíme asi na ten váš, jak jste rubali minule, ne? Ten děrovaný takový. Kam chceš let? Hodně to zkus nerozbíj, dokud to nic nenatěží. No, pokusím se, ale ať se nerozmázneš o ten šutr, kámo. Hodně. To ubrzdilo, jo. Já nemám takovou setrvačnost, já nejsem tak těžký. Že jste tu díru docela zvětšili tady, nebo to je od toho výbuchu těch lidí, jak to tady bouchalo. To zkusíme. Myslím, že To tahle tmavý, to palivo. cokoliv. A na tom nevidím celou loď, to já nevím, jak jsem dlouhý, abych to nerozmlátil tady. Něco zlatého to bude. To je Krem. zlato, no. No. To je Vole. dobrý, ty krám. Ty vás skoro, že tam nevidím, ale je to mě tam. No ale to odletuje kolem teda. Tam je fail, že tam nejde dát to, tam nejde dát to gravitační pole na tu malou loď. Tak já si tu můžu poletovat kolem, že ho sbírat. A zkusím. Ty se bouchlo, vole, nevím, co to byl já. Vypadáš co?
To je docela divný, co tam udělal. Koukám. Vypadá, že to by nic nechybí. O ničem taky nic Jo, nevím. jdem dál, jdem. Tisíc zlata tam máš, no. Vědný, jo. To je vtipný, no. Ano. Takže prototyp vrták 007 nám funguje. Jo, pěkný. Chceš to zkusit? V pohodě, si pak vyletím natěžit. Protože někam to letí, ty já jsem vystoupil a ono to padá. Já Ale jde mi do jsem, toho no. napadnout. Tam to letí, ty vole. Proč mi do toho nejde nasednout? Jde do toho nasednout. Já tam nejsem, já k tomu teď letím. Dobro. Ty vole, padá to? Do píči. No mě nerozbije se to do. No, jako lítá to tady docela jako slušně. A nejde mi do toho furt nasednout. Ty to tady padá, ty vole, ty to vrtá, ježiš, ono to vrtá samo. Jdi si v tom kempe. Ale nejsem. Tak počkej, já se zkusím odpojit. Ale odpojuju se. Furt si v tom a furt tu po mně lítáš. Jo, teď to sticho. Zdraví 80%. Wow. No doufám, že se tu naspavnuje dost těch asteroidů, aby to mě něco těžilo. Co to mapa už má 11 mega. To zvětšuje pěkně.
ještě dobrý, věc, jo. Když to budou giga, tak to bude horší. Když se pak napojí do hry, bude trvat značnou chvilku. Dost jsem toho natěžil teda za tu chvilku to konec. Těžíš, těžíš. Jo, těžím, těžím. Rád jsem se ještě nenaučil přistávat. Už se budu vracet. Tebe to ještě načítá? Já už jsem sem.
Ale zase jsem chcíp, no, klasicky. Musíš si udělat tu... Když vlastně na to ti taky nepomůže. Nevím, no, to bude asi nějaký bug nebo něco. Jo, no. Stavíš nějakou platformu? Stávací plochu na kravenu. Nebo by lepší postavit u skladu než u těch reaktorů? Nebo by lepší stavět u skladu než u reaktorů? Kousek. Se používá ta noha Elkem, víš? Takže ty vole, tady si budeš chtít postavit těžce obrněnou loď. Jo, když to svaříš, tak se z toho posereš. To ano. Když přijdeš z těžby, tak jenom než to přeskládáš do rafinerky. Jo, to je. Tak funguje to, to je úspěch. Jo. Jsou to poměrně teda značný odpad z té suroviny, ale natěžilo to hodně. To je ono. Jsem ani To je nečekal, tam že to prto natěží vlastně. tolik. Kde je ta kela? Má být v 10, ne? Neznám ženy. Žádný muž nemůže znát ženy. Nemyslím si, že je to omluva. Žena může přeci přijít včas. Takže nechce. Kdyby chtěl, tak to musí zvládnout. Už to zvládne muž. Když se teď podíváš do rafinérky, tak vidíš, co to natěžilo. Tím, že něco už je teda předělané. Ty vole. To je dost, ne? Docela jo, za tu chvilku. Právě. Akorát ti to ještě trošku upgradeu, dám tam světlo. Jo jo.
ocelový plát, jo. Jo, ty vlastně děláš tu. Platformu. Je tu ukradnu pěkně, tak ať to. Teda nevím, kam přesně bych je měl. Co takhle to viděl? Je zjistit, jak funguje ten transportér. Věřím, že to bude nějak přesouvat tu surovinu, ale já. Jo. Bude nějaký docela zajímavý. Kde je vůbec ten, Denny? No, podle mě chrápe ještě. Nemáš na ní číslo? Mám, mám. Bo chtěl jít na tu poštu, tak aby to nezaspal. No, to říkal snad do 12, že tam mají nás. Já si myslím, že do 11 tady. No, no, možná. Máš pomalu čas vzbučit. Nebo se na něj vyprdnout. Jo, já mám lagy v poslední době, to je zase něco dělá i s linkou, to jo. A blbne to takovým stylem, že to není možný, to jo. Tím ti bohužel nějak nemůže pomoci, ne? To bylo na mojí straně.